Zdravím, no to já vás vítám dalšího videa. Dneska si zahráme Roblox Boxing League a pokud mi věříte, tak dejte odběr a pokud nevěříte, tak dejte like. Až to bude na videu, tak to uznejte a budu za to moc rád. Tak když počkáme, až ostatní doboví, hele, počkej, teď to má kolik? Hej. Tak to s ním nepůjdu, to půjdu radši s někým jiným. Počkej, tak já jdu s ním, to je Santa. To je ten, jak se jmenuje. S jedním má zase tak tolik síly. Jo. Ne, nebudu zatím utíkat. A teď, ne. Kurna. Co tohle? Ani jeden hit. Mám nápad. Kurňa. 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 Pomůžu si nabít aspoň energii. Nemůžu. Ne. To běžíš furt ke mně. Ne. Kurva. Ne. Nech mě, to je nefér. Ne. No mě tady nezablokuj. Vstávej a běž. Běží pešček okolo. Ne. Teď. Tak teďka aspoň tohle. Kurňa. Teď. Kur. Kur. To nebudu. Ok, tak tady mám nového soupeře. Aspoň to je nějaký rozumnej. Co to bylo? Má míň, už má jeden rok. Ještě ty nemíš, tak to je slabka. Kurňa. Ne. Tak pokud mi věříte, tak vydejte odběr, prosím. Kurňa. Kuzle. U mě. Ne, dvo. Se posral, ne? Ne. Tak se mnou nebudeš. Jo. Ne. Ne. Kurňa. Jo. Ne. Kurňa. Aspoň můžu ubrat, prosím. Jo, aspoň trošku.
pojď. Pak pojď, slabko. To. Ha. Kurňa. A je po tobě, kámo. Neměl jsi to dělat. Tak, vyhrál se, tak pokud jste věřili, tak dejte odběr. Prosím, si to zasloužím. Prosím, dejte odběr. Jsem prohrál jednou a teďka jsem vyhrál, takže je to zatím 1-1, takže ještě musím ještě jedno vyhrát a budete vydávat odběry, prosím. Si to zasloužím. Hele, on se odvetu. Tak pojď. Amenet. Pojď, já si rád s tebou půjdu odvetu, pojď. Pojď, dělej ty srabe. Pojď. Chceš remízu? Pojď, dělej. No. Něco s tím dělej. Pokud si budu věřit. Dělej. No. Dělej ty prde. Budu hodnější. Kecám. Se to neuslyší. Jen se mě bojí. Ale bude muset jít. Nejsou už končí 10. Ne. Aha, no tak to počkejte. Tak počkejte, až na mě soupeř. Už zase je to ten samej. On mě chtěl vyzvat. Na odvetu. Tak já